Honzovi obce, ve které se Antonín Benevic narodil. Honzovi Stránskému, aby vás přivítal. Tak, my jsme Pepou domluvený, že všechno řekne a děkuju mu za to. Že nebudu muset moc mluvit. Chtěl bych vás tady přivítat, dámy a pánové. Děkuju vám za to, že jste přišli i přes to krásné počasí. Je vidět, že už máte na zahrádkách všechno hotový. Přeju vám krásný umělecký zážitek a to je asi tak. Dovolte, abych požádal pár slov pana starostu České Třebové. To jsme čekali. Já bych vás taky chtěl přivítat, dámy a pánové. Chtěl bych vám samozřejmě taky popřát krásný zážitek kulturní. Těší mě, že se zde můžu podívat na Českotřebovský pěvecký sbor. A musím za sebe říct, že ta tradice je opravdu pěkná a velká. Těší mě i to, jak říkal Honza, že je plný sál, což je samozřejmě dost příjemný i pro účastníky, to znamená ti, kteří vám předávají tu kulturu. Přeji vám všem krásný kulturní zážitek. Náš sbor si v rámci roku české hudby připravil 7 skladeb. Zaspíváme je pod vedením našich zbormistrů Josefa Minčíka a Davida Lukáše. Na klavír nás tradičně doprovodí Blanka Poukarová. Love.
vážíme toho, že Bendl nás pozval, jak si vážíme spolupráce s ním, dlouholeté spolupráce. A něco možná málo o Otakaru, který je z Vysokého Mýta, je to smíšený pěvecký sbor, který má letos 164 let. Ačkoliv na to snad nevypadáme. Radíme se mezi nejstarší spolky, pěvecké spolky naší vlasti. Otakar vznikl v Národním obrození roku 1860 a vlastně nese to jméno právě po Přemyslu Otakaru II., který vlastně nosil zakladatele Vysokého Mýta. Děkuji za pomoc. My dnes se scházíme asi v počtu 40 zpěváků, kteří zpívají především pro radost z Vysokého Mýta a z okolí. A náš repertoár je různorodý, písničky lidové, spirituály, muzikálové písničky, ale zároveň se nebráníme vůbec spolupráci na vážných kusech. Tím bych se chtěla pochlubit vlastně tím, že s Bendlem spolupracujeme už řadu let, takže roku 2018 jsme společně oslavili 100 let republiky. Vyjeli jsme na Slovensko společně s operami a zasvěcenými Bedříku Smetanovi, Antonínu Dvořákovi, tak třeba myslím, že tam byl i Leoš Janáček. Ale to zopakujeme, protože zase zasvěcujeme Bedříku Smetanovi a celé české rok české hudby. A opět spolupracujeme společně a máte se na co těšit. Rádi bychom vás pozvali 14. května do Smetanova domu v Litomyšli, kde s naším šéfem Davidem Lukášem podnikneme velkolepý projekt. Nebudu prozrazovat, je to prostě našemu velikánovi Bedříku. Což se mě má milá hezká zdáš, budeš-li tak hezká, až se vdáš. Ještě hezčejší, můj nejmilejší, vem si mě, uhlídáš. Ještě hezčejší, můj nejmilejší, vem si mě, uhlídáš. Oh.
Habanera, nena, habanera, nena, habanera.
ukončíme závěrečnou písní. Ráda bych vám představila náš klavírní doprovod. Věra Kopecká Veselá, díky moc. A Olča Mrázová, děkuji. Rozloučíme se s vámi slavnou melodií sborem Židů Nabucha pana Verdiho v českém překladu tak trošku.
Oh,